Dobrý den, jmenuji se Radim Ucháč, jsem předsedou Hnutí pro život. Ve veřejném prostoru nás koluje spoustu nepravd a dezinformací, skoro konspirací, a proto jsem se rozhodl alespoň některé z nich uvést na pravou míru. Shodou okolností jsem nedávno našel zajímavé video, které je takovým ukázkovým shrnutím všech těch možných nepravd a dezinformací, tak se na něj pojďme podívat. Možná vás zaujme nadpis Stop klerofašismu. No, dneska je skoro všechno fašismus. Pojďme dál. Připomenu, o koho se jedná, že ty čím nejsou nicou. Jsou na českém poměry extrémně bohatá lobbystická skupina, vycházející z odkusový panty, bohatý křesťanský fundamentalistů, která do těma tráky z jednu strany z Ruska a z druhé strany podle ní z USA. Extrémně bohatá lobbystická organizace. No, mám pocit, že nejvíc peněz u nás dostává člověk v tísni a samozřejmě jim to přeju. Konec konců mnoha lidem pomůžou, tak proč ne? Hnutí pro život, ale nemá žádné státní granty, žádné církevní granty, nefinancují ho žádný tajní sponzoři. Všechny naše finance jsou v podstatě z České republiky od drobných dárců. A když se chcete podívat vlastně, kdo jsou ti naši tajní sponzoři, tak stačí přijít na Pochod pro život a podívat se kolem sebe. 92% lidí, co zde jsou právě lidé, kteří nás podporují. Ale je to taková zajímavá, taková vtipná konspirační teorie, protože jsme možná jediní, kteří dokážou spojit jak Američany, tak Rusy, aby nám dali údajně peníze na dětský kočárek. Skutečně jako legrační. Ale znáte to, dnes stačí kohokoliv obvinit z napojení na Rusko, nějakou tajnou lobbystickou skupinu a je vymalováno. Možná se to stalo i vám. Ale pojďme dál. Hnutí pro život jsou náboženský zaslepený magoři. Jestli si vzpomenete na to, na tu dobu, kdy se ruský agresoři stahovali mimo jiný z odutajenský Buči, aby jsme se dozvěděli o tom, že tam znásilňovali ženský, tak si určitě vzpomenete i na to, že se posílali prachy na potratové plouky. Hnutí pro život i tuhle situaci vyhodnotilo jako něco, kdy lidi správný a nemá být možný interrupci podstoupit. Hnutí pro život je proti ženský a kvým vodný. Hnutí pro život jsou cynický svině, co si chtěli infoly kupinovi, to co večer na ní vodě odměli. Já si vám vzdali svýmu heslu, nesoudíme, pomáháme, cynický volající vychýnali, aby možnost interrupce zamehli. Hnutí pro život je ambicios. Radim Ucháč, jeho předseda, několik let zpátky řekl, že zákaz potratů je 10% z toho, co chceme. Všimněte si, že mluvím o zákazu interrupcí a zkuste si představit, co asi myslí těma zbývajícíma 90%. Hnutí pro život je všude přítom. Od té doby, co to začala vládnout současná vláda, jsou i na úřadech a na ministerstvech, kam si je ve velkém přikrývá KDU a ODS. A každý rok se... Chci být upřímný. Chceme zakazovat potraty? Já si nemyslím, že zákazy jsou prostředek, vhodný prostředek pro jakoukoliv společenskou změnu. Nekonečné debaty o zákazech, právech nepomohou ani matce, ani jejímu nenarozenému dítěti. Proto zákazy neprosazujeme. Myslíme si, že nejlepší, jak dát šanci těm zhruba 16 tisícům nenarozených dětí ročně, je pomoci jejich matkám. My nedokážeme zachránit ani jedno dítě. Jediný, kdo může po svému dítěti pomoct, je jeho matka. A to, co my můžeme, je pomoct té matce. My nedokážeme zachránit ani jediné dítě. Pouze žena může dát svému dítěti šanci. Pouze ona ho může ochránit. Ale my jsme tady proto, že když ji opustí její nejbližší, když ji nechá na holičkách její širší okolí, tak chceme, aby věděla, že jsme tady a uděláme všechno proto, aby mohla dát svému dítěti šanci, pokud chce. Protože považujeme každý umělý potrat za tragédii. Víme, že jsme v minulosti neměli jasnou představu o své činnosti. Naše vyjádření mohlo někomu ublížit. Poučili jsme se z toho. Zjistili jsme, že nejlepší je naslouchat, nesoudit a pomáhat. A pokud jsme se někoho dotkli v minulosti, omlouvám se a mrzí mě to. Děkujeme všem za trpělivost. Jak těm lidem, co nás podporují, i když není vše vždycky perfektní, tak i těm, kteří nás kritizují a myslí to upřímně.
protože ti nám právě nejvíce pomáhají v tom zlepšovat se v tom, co děláme. Pojďme dál. Zajímavý pro život vydává do Prahy. Zaplatí lidé cestu, oběd a občas taky ubytování za to, že se pod její hlavičkou projdou městem. Celou tuhle show rámujou jako oslavu rodiny. Děcka dostanou cedule, kde děkujou, že nebyly potracený a člověk si skoro ani nevšimne, že celá akce slouží kladou fašist agentě. Minulý roky jsme dělali různý protiakce. Loni se nám povedlo jim nahodit na zod pódium a potom rozdělali žovat jejich proslovy. Letos do toho jdeme znova a to tři... Minulý rok se vám podařilo vyděsit několik dětí a maminek. Gratuluji. A to potřebujeme vás tam taky. Zapomeň proto, že jestli projdou městem nerušeně, všechny média odjeznou fotky průvodu, vyberou něco z jejich tiskovek a jejich agenda, včetně těch iluze, že se tohle myslí každý slušný člověk, se dostane nejenom dalším lidem, ale i k politiku, který se rádi chytou čeho, co vypadá populárně. Pokud se nám... No, asi si každý přeje, aby média tiskovala nekriticky jeho názor. No, ale to je samozřejmě utopie. A druhá věc, jde o to, kdo bude v médiích? My, vy, oni? Proč děláme Pochod pro život? Proč ho pořádáme? Má to jediný důvod. Aby se ve společnosti vidělo o tom, že každá nečekaně těhotná žena najde pomoc, pokud chce dát svému dítěti šanci. Aspoň trošičku. Proto celou tu akci pořádáme. Se podaří, bude půlka fotek a textů o nás a o vás. Slibujeme vám takovou organizaci, která bude důstojně reprezentovat náš společný názor. A slibujeme vám takovou organizaci, která bude myslet na vaše bezpečí. A vždycky vám dá možnost se informovaně rozhodnout o tom, do čeho chcete nebo nechcete jít. Budeme jim ty jejich závěry kazit tak dlouho, až se jim už do Prahy nebude chtít. A to bude jasný signál, že tohle město je a bude pro všechny. Tohle město je a bude pro všechny. To chtějí říct? Nevím. I pro nenarozené děti? I pro nás? Za mě, jako i oni mohou být v tomto městě. Nemám s tím problém. Nemám problém s tím, když mají jiné názory. Jsme dospělí lidé. Míváme různé názory. Ale byl bych vděčný. Byl bych rád, kdyby toto město mohlo být skutečně pro všechny. To nemůžeme dovolit. Proto bude 6. dubna v centru Prahy a společnýma silama zařadíme, že první ženská lobby nedostane ani ten 10% do nej budu ucháč, ani procento a nedostane vůbec ani metr. Prosím vás, prosím pevně, zapiš se na tu. Během 6. budou nabíhat přednášky o tématu, taky mobilizační pléna, také nejsme... A tak dále. No, jak vidíte, to, co nás koluje a čemu lidé věří, proti čemu se organizují, je to smysl ideologií, různých konspirací. Chápu to. A jsem tu proto, abych to vysvětlil. Ale jsou tu i lidé, kteří prostě chtějí dělat něco dobrého. Chtějí dělat nějaké společenské gesto a je to prostě bolí. A podobně bych se možná obrátil i na média, aby nepřijímali nekriticky nějaký narrativ. Nakonec bych chtěl vám všem upřímně poděkovat, protože to, co děláme, by bez vás nebylo možné. Věřím, že se uvidíme 6. dubna v Praze na Pochodu pro život a že se vám to bude líbit.